manipulátor toho člověka dostane někdy až do takzvané sociální smrti. On ztratí veškeré kontakty a už není schopen s nikým navazovat normální vztahy. Nemá nikoho, kdo by mu ověřil, jaká je skutečná realita. To zní hrozně děsivě, ale počkej, můžu do toho zařadit třeba i jako žárlivost? Samozřejmě. Určitě. Taková ta zdravá žárlivost, to samozřejmě existuje v každém vztahu a je to z pořádku, ale taková ta chorobná žárlivost je typickým znakem manipulace v partnerském vztahu, kdy je to jedna z technik, jak toho svého empatika, tu svoji ženu, anebo i toho svého muže, to není prostě takhle jako genderově nějak rozdělený, si udržet jenom pro sebe a úplně. Nám třeba vyprávěla jedna žena, že šli spolu s manželem po ulici a ona musela mít zabořené oči do chodníku, aby se nemohla podívat na žádného jiného muže, který šel kolem. Jo, takže až do těch extrémních pozic to někdy dochází a proto oběť je to situace velmi nebezpečná. Ale důležitý je, že si uvědomí, že ten problém tady existuje. Obvykle je to tak, že ten manipulátor tě přesvědčuje, že ten problém nemá on, ale že ho máš ty. Jo? To je ta první strategie. Znejisťování nebo ten zmíněný gaslighting. Tomu se říká i projekce, že on se postupně se mu podaří do té oběti vyprojektovat v podstatě sebe sama. Takže ta oběť už pak neví vlastně, čí je a co je pravda. A obvinuje se samozřejmě, topí se v tom obvinění, že za to všechno může ona. Často se omlouvá a pořád snaží se to urovnat, dát tomu nějaký řád, ale většinou to nejde. Takže tato fáze může trvat docela dlouho, než si empatik jako v plné míře uvědomí, že se nachází v takovéhle situaci, ale ve chvíli, kdy se to stane, tak je důležité, než se pustí do jakýchkoliv praktických kroků, jako je třeba to učení se nastavování těch hranic, nebo je učení se té kontramanipulativní řeči, ať už té verbální nebo té neverbální, to neverbálního projevu, tak je velmi důležitý, aby si ten empatik dokázal podívat jakoby do zrcadla a došel k takové potřebné míře sebereflexe. Protože, jak říkala na začátku manželka, to je vlastně další a velmi důležitý krok po tom rozpoznání, kdy ten člověk musí pochopit, čím on vlastně způsobil, nebo přispěl, ne způsobil, on není na vině. Nechceme to říct takhle, že na vině je ta oběť. Určitě ne. Oběť je skutečně obětí. Ale samozřejmě, že ta oběť, ten empatik může něčím přispívat, a obvykle to tak je, co přitahuje ty manipulátory. Tou sebereflexí je potřeba dospět do fáze, kdy si uvědomí, kde to vlastně vzniklo. Většinou to bylo v dětství nebo v dospívání, protože ten člověk nevyrostl v bezpečném prostředí, ale v určitým nejistým rodinném zázemí. Mohli to způsobit rodiče, mohli to být starší sourozenci. Tak tohle všechno je taková retrospektiva, kdy se potřebuje podívat dozadu a najít tam tyhle ty body, kdy zjistí, že právě tam jsou vlastně kořeny a tam je zdroj těch jejich problémů. Je to vlastně podobné jako se závislostí. Alkoholik se nemůže začít léčit, pokud si neuvědomí, že problém s alkoholem má. Takže tady to je taky v určitém smyslu závislost na tom manipulátorovi a dokud to ta oběť nezjistí nebo nepochopí, tak s tím nic neudělá. Někdy je to velmi těžké, protože ten empatik je závislý třeba na tom svém agresorovi, psychickém agresorovi. Finančně. Může tam být finanční, ekonomická závislost, nebo tam může být závislost ve smyslu těch nějaké pomoci v rámci rodinných vztahů. Ale i v těchto případech lze začít dělat postupné změny, které i když ten vztah prostě nelze úplně přerušit, nelze ho odříznout od sebe, tak i zatrvání toho vztahu znamená významné zlepšení toho psychického stavu, toho empatika. A ty konkrétní techniky třeba, nebo ten konkrétní návod, jak v těch případech postupovat, to je obsahem té knihy? Ano. Určitě. Celá druhá část? Celá druhá polovina je o tom, jsou tam ty praktické, třetí a čtvrtá část a třetí právě mluví. Vezmeme to od začátku.
manželka řekne, jaká je, co je vlastně Začni ty. první části, nebo já to řeknu. První části knihy jsou právě ty jednotlivé znaky té manipulace, kterých je asi 40 a jsou tam ukázány na příkladech. Takže první část knihy jasné rozpoznání problému. Druhá část knihy, tam se jde do hloubky, protože si čtenář uvědomí, že tady ten proces manipulace má hluboké kořeny a je potřeba rozlišit, když muž manipuluje se ženou nebo žena s mužem, ale může samozřejmě docházet i k manipulaci v rámci stejných pohlaví, kdy je tam manipulace žena vůči ženě nebo muž vůči muži. A to jsou velmi důležité prvky toho poznání a toho porozumění těm věcem. A pak v té druhé části ještě rozebíráme těch asi 8 nebo 9 jednotlivých masek manipulátorů, které vlastně odpovídají různým typům manipulátorů, protože opravdu není manipulátor jako manipulátor. No a ta třetí část je praktická, o té kontramanipulaci, od jednoduchých vět, které se můžeme naučit používat. Například někdo, kamarádku neustále ponižuje nějakým způsobem, ty vypadáš hrozně, nebo co to mají za šaty. A většinou se z toho ty oběti hroutí. Tak ty věty, které tam radíme, mají naučit tu oběť se s tím vyrovnat a jakoby spláchnout toho manipulátora. Takže třeba reakce na ty máš šaty po prababičce, tak buď se z toho zroutím a budu nad tím plakat, anebo řeknu, no to je tvůj názor a já ti ho neberu a já mám názor svůj. Jo, to jsou krátké praktické věty, které se můžeme naučit, když nás někdo ponižuje nebo neustále nás chce dostat dolů. A my bychom se měli naučit být nad věcí a mluvit, odpovídat krátce, i se třeba pousmát, nikdy se neposmívat, nevracet to, neponižovat toho člověka. To je takové desatero, které se tam taky v té knize dozvíte. Ale ponechat si vlastně to své, nenechat se tím manipulátorem do toho vtáhnout. A k tomu ty krátké věty pomůžou. A třetí část taky obsahuje návod k tomu, aby jsme se naučili reagovat neemočně na ty projevy manipulace. My potřebujeme zachovat tvář hráče pokeru a nedat na sobě znát, že nás ta manipulace rozhodila. To je velká protizbraň, proto se ta kniha jmenuje Nekrmte své upíry, jo? Protože ti manipulátoři v uvozovkách upíři, kteří vysávají naši energii, žijí z našich emocí, žijí z informací, důvěrných informací, které o nás získávají různými způsoby. A my potřebujeme tuhletu potravu jim přestat dávat. Takže to je náplní té druhé poloviny knihy, té třetí a té čtvrté části. Dobře, ale ty říkáš, že si to člověk nějakým způsobem uvědomil, tak se má nad sebou zamyslet a tak dál, ale jako vrátit se až do dětství a tak dál, hledat tu příčinu. Myslíš si, že to ty lidi dokážou jen tak sami jako meditovat tak hluboce, aby si rozkryli třeba, že za to může, já nevím, teď to plácnu, otec alkoholik, jo, nebo rozumíš? Nebo je na místě v takovém případě, když mám tohle podezření, vyhledat třeba i psychologickou pomoc, nebo... Velmi dobrá otázka, Petře, trefil si hřebíček na hlavičku. Pouze v těch lehčích případech to takhle lze udělat své pomocí, ale v těch těžších případech si ten člověk sám těžko pomůže. On může začít zkoumat to svoje dětství, ale může se tam v tom ještě víc ztratit. Takže v tomhle případě je lepší obrátit se na odborníky. Někoho, kdo se stane, my tomu říkáme v té knize, nazýváme ho ověřovatelem reality. Nemusí to být odborník, může to být i přítel, kamarádka, která rozumí těm věcem, která je do určité míry vzdělána v tomto oboru a dokáže pečlivě naslouchat tomu empatikovi a dát mu takovou zpětnou vazbu, která je skutečně uzdravující. Ten ověřovatel reality nesoudí, nedává rady, v podstatě jenom potvrzuje, že ty pocity jsou relevantní, té oběti, a že ne ona, ta oběť za to může, ten empatik, ale že vina je někde jinde.
Proto tomu říkáme ověřovatel reality, protože ta oběť často je v takovém stavu, že tu realitu není schopná vůbec vnímat.